se zásadně nezdraví. Věřím, že dnes v noci budou se zdát. Osmi mě připraví, teprve svítá, zpěv ptáků v oblacích a modré plete. Do hlasu jim jsem se dotýkal bez paní. Dobrý den, mužka, odstřihne. Na bílé polštáři, do kroužku stočený, studentů po tobě je vlastnou. Já nebudu stát, dál si ležet v pasně, je totiž neděle. No, začíná se to pomalu klubat, v počátku to byl prešan, ale už to nebude. A já si myslím, že během té hrdiny, která teď přijde, si ti, co nezpívali, řeknou, že to Vlaško na hrdiny se nepřipojili, kde to zpívali, že by tak mohl ten jesenecký sbor přece jenom vzniknout. Přijde jednoduchá slouka na bílém polštáři do kroužku stočený, bude to po tobě pramínek vlastně. Já nebudu vstávat, dál chci ležet za směny, je totiž neděle a mám dost času, tak se připravte. Pozdrav. Zbude to po tobě, na jiné hlasu, já nebudu vstávat. Tak chci ležet za svět, je totiž neděle a mám dost času. A to se opakuje. Je totiž neděle a mám dost času. Výborně. A není neděle, a vy jste přišli a udělali jste si čas. Dokonce jsme si rozpívali, právě své cestovali.